Oddělej tam ten okutek krajní, a ti to může položit až na zem, jo? U ní, to je u ní. Tam ten. Počkej s tím, můžu ještě natáhnout. Vyponuj to! Natáhni to! Počkej, musíme postupně. Takže pak se nepotkáme, víš, ten dej stranou. A už to jde. Thank you.
Dobře, pojďte tady pro to. Vyťo, ty chceš taky šoupnout tam? Jo. Uděláme ještě kečko, jo? Je pro jednu zkušenost, že tady ten léčí vody se kultura, nekultura, jdete si sem ta židlu a vemte si deši, jestli mě máte. Tak co, no, tak tady pát celé zpěvně do tému kraje, no.
Tak ve zemních okolních je už připraven pro soutěž postřeží, kde se nám i jako první startující představil pan Jean Ziegler, skvělý FZ, reprezentant jistá je 3K přední lohota. Tak je s hodinou. Takže pojďme sledovat na rozhodný problémku prvního startující soutěže k jedno z přežití, jak jsem říkal, je to Jiří Cíler, jmenuje Fila Z a reprezentuje se na Jiříka předního hota. Po ním jako druhá se nám představí Markéta Jelinková, dále pak to Vladimír Škůrzák.
Tak pan Jiří Hanzibler se svým úkolem ukončil, rezumí knihu, děkujeme. A zatím máme pro vás výsledek jedinou strategického seští střežení. Jirky Nesvačila rezumže 49,55% na parkouru pak 38,42%. To je tedy výsledek čtyř střežení Jiřího Nesvačila. Takže v současné době jede jak Vezula, tak parkour, že je to trošku náročnější pro pohyb, ale myslím si, že to všichni dále zvládneme. Pojďme zpátky na Vezulní odběrní, kde je několik málo okamžiků, postavuje další jedno z přeží, vedené panem Milekem Kolářem, znám šalovskou generále Alkoza 7 a reprezentuje svoji Jana Dešná. Ale už se otoč. Tak naše hodnotící už máme na rezervní úplněníku, protože se tedy vytvíme k jejich výkonu. Této rezervě je zhodnou a můžeme startovat jako další, budeme sledovat této výkonu a potom pak platíme naši kursu. Thank you.
tak poslední úplně rezumuje závěrečný pozdrav, který právě vás převádí a tím vlastně končí svoji rezumní úlohu, takže děkujeme panu Josefu Kolářovi za předvědání rezumní úlohu. Jako třetí je to soutěž, bude startovat Markéta Ivan Korová, to se nám představí z kromě pustil Jotel a reprezentuje ze světku stáje a kos. Po ní se připraví kolegyně Škruza a Robert Samuels Lukáš.
jako to přijde, že tam zabili, jo? Tam. Thank you.
svoji rezortiku ukončila Markéta Kelínková, děkujeme. A dalším startujícím, kterým se dělat na každém úderníku, bude Daniel Štursa. Výsledek Josefa Koláře na drezurách 62,09 a to jsem říkal 24,31 setiny%.
Tak děkujeme za předvědnou prezidentní úlohu panu Lenému Štrusovi. Jako další se nám představitel na čísle 9, to je představitel pan Sedan Sulka, který nám tam překupují se dělají kontára a kontrátorní domácí a druhý řeči, který má dva prvá. Kudím se připraví
Tak je zvoleno a může tedy startovat pan Samuel Sulka.
úlohu ukončil Kancelář Sulka, děkujeme. Jako další bude startovat pan Jakub Beneš, o Němec Sena 1, stáje říká přední lobota. Než tedy pan Jakub Beneš odstartuje, mám pro vás výstupový servis paní Markety Jelinkové na verzuře 64,24% na parku pak 29,67%. To je tedy výsledek Markety Jelinkové. Pana obdělníku, když jsme měli několika malou kůžíků, se to pana Beneše s koněm cena 1, jak jsem ji říkal, stále čeká všechny lhota. Po něm se připraví pan Lucej Mališková, dále pan David Svoklub a po nich Radek Nesvačil. Tak jenom upozorňuji, že pan Beneš z celé dělá má i zvonilo, už ho můžou startovat. Dnes se tak stane, mám pro vás výsledek Vladimíra Štorzy na rezonách 58,41% parkour pak 18,39%. To vše tedy pro Vladimíra Štorzu.
Díky. Tak dresovní úvod ukončil pan Petr Beneš, scenárový tam reprezentantů Sáje Čaká Všetkovota. Děkujeme. A teď vlastně dochází tak trošku k přestávce, protože jsou vyškodnutí dva další startující, takže až 11 hodin a 48 minut, což je zhruba za půl hodiny.